Musím říci, že skutečně ta epidemie se stává epidemií neočkovaných. To je něco, co je zkrátka fakt. Většina nově diagnostikovaných případů jsou neočkovaní lidé a většina těch, kteří jsou hospitalizovaní i v těžkém stavu, jsou taktéž neočkovaní. Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And we're down, we won't.